Takže je to tu 20 nejlepších mužů. Se tady pohazuje 32 kilama jen tak, jako by se nechumelilo. 3 kola, 10 jednoručních snatchů s kettlebellem, 5x burpee, net climb, burpee, a tentokrát přes tu tyč nahoře. To znamená, že to bude o to náročnější. Všichni už se nám pomaličku přesunou k síti a teď se ukáže, jak se s tím dokážou poprat. Takový heslo crossfitu je prepare for unknown and unknowable. Myslím, že tohle to naprosto vystihuje. Nikdo z nich nečekal. A pozor, ať nám nespadnete. Don't go crazy, guys. Don't go crazy. We need you alive, please. Takže tady vidíme neskutečnou věc, co se tady dává. Už jsme ho zabavili, to mělo to hodně. Ludový Čokoly, line číslo 5. Podívejte, v tom růžovým tričku, on se tady přehazuje, zůstává tam vyset za jednu ruku. Neskutečný, myslím, že ten má určitě nejrychlejší techniku. Doufám, že se nám taky tady nezabiješ. Takže Ludový Čokoly, už leze po čtvrtý nahoru. Ta síce hejbe, prohejbá. Není to nic jednoduchýho. Mike Velkov se překopil. Ludový Čokoly je neskutečný. To je myslím poslední z těch pěti pro Ludovita. Tady kluci říkají Slovák jako repa. A Ludovit jako první ze sítě. Lane number 5, Ludový Čokoly is your leader. Michal Merganič, lane number 8. Michal Káňa, lane number 3. Ludovit, he's got no problems on this overhead squat. Damian Lakar, another one, another athlete on the overhead squat. Oh, 32 kg má ten kettlebell a musíte si s tím přepnout úplně až dolů a pak zas nahoru. Ruce můžete střídat jak chcete. Ludovit Čokoly. Ludovit number lane number 5 is your leader. Damian Lakar, lane number 7. Michal Merganič, lane number 8. Damian Lakar, second place currently. Tady se podívejte. Ludovit Čokoly, what a crazy style. He's flipping over. Look at this. Oh my god. Damian Lakar, little... He's flipping over. 2. Ale Ludovit si zachovává svoje vedení. Ludovit is in the lead. Michal Merganič, third place currently. Bude se drnout, jako to.
tak to mu zajímá. Show me. Maličko. Maličko. Tohle to je semifinále Champions Challenge. Tady se rozhodne, kdo půjde do finále. Máme dva rozběhy, 20 nejlepších mužů a žen. Budou mít cokoliv, last rap. Damian Mlakar, last rap. Michal Merganič, last rap. Lane number 5, 7 and 8. These are your leaders. Ludovic Tokoli is moving to kettlebell, one arm kettlebell over her squats. Damian Mlakar, lane number 7, on the overhead squats. They must do 20 reps. Naše první tři místa. Ludo Cokoliv. Lane number 5. Pak v sedmý léně. Damian Mlakar. Michal Merganič. Lane 8. Michal má poslední tři. Michal Merganič is your leader. No, Damian Mlakar. Damian Mlakar is your leader. Who's gonna go first? Damian Mlakar is moving on the snatch, one arm snatch. So Damian Mlakar, lane number 7, is your leader. Michal Merganič, second. And Ludo, right behind that. That's it. Push, guys. Push, push, push. Damian Mlakar is the first one moving on the burpee net climbs. Damian Mlakar is first. Two reps for Ludovic Cokoli. Three reps for Michal Merganič. Ludo is moving on to the burpee net climbs. So it's Mlakar and Cokoli. And Michal Merganič is moving on burpee net climbs. So now it's all about the burpee net climbs. Whoever is going to do. Oh, watch out, watch out. Don't go crazy, guys. Don't go crazy. Don't kill yourself, please. Damian, three reps to go. Michal, four reps to go. Ludo, four reps to go. Oh, Ludo, don't go crazy, don't kill yourself. I just got noticed from Dave Thomas. He said, if you kill yourself, it's a no rep.
Two reps for Michal Merganic. One rep for Damian Mlakar. Two reps for... Ludo. Athletes, you have 5 minutes to go. Last 5 minutes. Tohle je určitě extrémně těžká záležitost. Potom, co nazvedáte s tou těžkou koulí tolik kilogramů, musíte šplhat po ty síti dolů. Už je Ludo mění techniku, pravděpodobně už je unavený, nechce riskovat. Damian Mlakar is your leader, lane 7. Damian Mlakar is going to win this heat probably. Damian Mlakar, last set of overhead squats. Michal Merganic is right behind him. Elite man, heat number 3, pre-staging please. Okay, Damian Mlakar is your winner! Lane number 7, Damian Mlakar! Michal Merganic, 2 reps to go! Michal Merganic, 2nd! Ludov Čokoli! Lane number 5! Luda už se trápí s tou koulí, už je to ani těžký. Luda Čokoli! 5 reps to go! 4! No rep for Ludo Čokoli! That is Zachary Garcia, lane number 10! Fighting for 3rd place! Zachary Garcia! Zachary Garcia, 3rd place! Zachary Garcia, lane number 10! 2 minutes to go! Last for Ludovic! Last rep for Ludovic! Yeah, Ludovic Čokoli, lane number 4! Top 5! 4th place! Amazing job! And here is Mike Veltov! Lane number 6! Fighting! Juraj Lopašovský, poslední se na overhead squatu. Tady je bitva o 5. místo. Juraj Lopašovský, poslední opakování. Michal Velkov, 5th place. Juraj Lopašovský, 6th. Mike Velkov made it. Mike Velkov, 5. Juraj Lopašovský, 6. Posledních 5 opakování pro Lukáše Káňu. 1 minute to go. Poslední 4 pro Lukáše Káňu. Ve 3. dráze. 2. Lukáš Káňa má poslední opakování. A Lukáš Káňa je 7.